kam jdeme? Cesta k Solku. Hlad malý hladový štít pro změnu. Přístup sutí hnus. Tak. Takže jsem ten dal odjistí a jdeme na první délku. O, vysílačky. Ahoj, druhá délka. Tak já to zruším tady, jo. Tak, Denior je na třetím štandu. Ještě čtyři délky nahoru. Třetí délka. Mírně doprava, pak mírně doleva. Štand třeba hledat. Tak já už mi tady udělala místo, takže už se budu cvakat a za chviličku budu dobírat lano, jo? Byla trošku, ale tak já myslím, že jste dobrý, ne? Nejvíc jsem se natřela. Já jsem tam nešla, měla trošku, já jsem to rovnou nebyla vyhnat. A já jsem stála jako takhle na té hordi a furt tu nohu se tápá. Tak, tamhle někudy má by se mělo scházet. Tak tam to máš to hováno, že ne? Co? Tak, ty jsi ty. Jo, ještě si musím pozbírat vercek od tebe. Ano. No, jasný. Poslední štand, ale duje tady úplně nehorázně. Oblídáme se. Copak, Klíňanec nám dojde. Tak,
To je dobrý, ne?